Takže čau lidi, já jsem Jacob a vítám vás u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Dneska jsme zase na Kohoutovi, začneme na něm jako vždycky, i když tohle je druhý díl, takže ne jako vždycky. A takže je na serveru 6 a řekli jsme, že dneska na něm bude splachovat, takže zkoukneme do zbrojírny něco, co by nám mohlo pomoct za 17 000 tohle. Dobře, čaroobchod, tam něco levného. Tak tam dáme tenhle elík do záchodu, nejdřív budu vyřizovat záchody, takže elík do záchodu. Aha. Ne, vlastně já jsem zapomněl, že elík dává míň. Já jsem blbec. No tak to je jedno. Takže dáme si... No tak to je jedno, tak budeme splachovat zítra. Si to trochu stlumím, počkejte, řvím to do sluchátek. Jo, ale ne, jestli zítra natočím, uvidím podle času. Protože je to takový zítra, takový jako, no uvidím. Nebudu nic slibovat. Škoda. Takže jdeme. Takže to trochu fail. Já jsem totiž úplně zapomněl na to. Takže dáme si tento quest a jdeme na Jondu, koukneme se co nového v cechu. Jo, dobré. Zaútočili na nás. Štěstí. Kolik tady máme v záchodu? Jo, tak tady nám bude ještě chvíli trvat. Tady si vemu elík. Něco levného. Štěstí. Síla. Jo, on je to kouzelník. Pardon, teď se bouchnu do mikrofonu. Takže něco štěstí. Obratnost, výdrž, inteligence 275. Hezky. Hezky. Tak na to určitě našetříme. A toto hodíme do záchodu. Jo. No, tak to je dobrý. Zkusíme sem zaútočit. Škoda. Takže jdem. Jo, ne, podzemní vyzkoušíme až stamtím. Jo. Takže toto. A teď jdem na 88, Viktor 88. Doufám jako, že vám nebude vadit, že to beru takhle rychle, ale bude to jako trochu aspoň ten díl rychlejší, natáčíme teprve 3 minuty, tak jsme zatím o nic nepřišli. Takže koukneme se do zbrojírny, jak jsme tady na tom s záchodem. No, tak to budeme splachovat až za pěkně dlouho. No, takže... No. Teď jsem se úplně ztratil. Jo, takže tady vybereme nějakou věc. 58 029, 58 15. Co levné? 81. Jo, ale mohl bych se kouknout. Inteligence, no nic. Nemáme na to štěstí, ne. Aha. Štěstí na nic. Výdrž 312, to je na nic. Dobrý, to je síla. Obratnost 309, ale teď nám je to na nic. No, takže to nic. Na koho zaútočíme? Na Kaspio. Dáme ho. Mohli bychom dát. Zkusíme. Tyjo. To vypadá beznadějně. Tak nic, no.
tak trochu se to nepovedlo. Půjdeme do podzemí. A bažinýho draka musíme dát. Ne. Tak to nic. Pamatuju, že jsem měl i větší šanci předtím, ale tak tady koupíme ten prsten. Hodíme to do vecka. Aura se nám zvedne. Ne, aura. Zvedlo se nám to. Jo. Dobrý. Takže jdeme na Jacoba. Včera obchodu. Výdrž. Kupujeme. Obratnost, výdrž. Kupuju výdrž. No co? Výdrž se taky hodí. Takže jdem do arény. Tak toho jsme dali úplně bez problémů, já si to ještě stiším. Jo, podzemí tady vlastně nemáme. Tady, že by bylo něco lepšího. Tady jenom poškození. Inteligence 4. Tohle si koupíme, až na to našetříme. Takže jdeme si udělat úkol. Jo, takže vybereme si toto. A teď jsem ještě vybral jsem si ještě plus 2 postavy. Vybral jsem si nějaký 2 servery, který jsem jen tak našel. A je to server 9, ale S9, SF Game US. Takže budeme hrát u Američanů a pak ještě budeme hrát na 23. serveru u Němců. Takže nejdřív jdeme na ten server 9 a to bude taky kouzelník, takže zatím koupíme tady to. To koupíme, to prodáme. Koupíme tohle. Bylo nám ještě něco? Už nic. Budeme se do čaroobchodu. Si pak taky něco koupíme. Jdem do arény, jestli tam dáme. Jestli ho dáme. Škoda. Nevadí. Jdeme do hospody. Jo. A kouknu se, jak dlouho natáčím 8 minut. Teď Jacob a takže já pořád myslím, jo, a to je průzkumník. Já pořád chci jít do podzemí, ale tyhle ho nemají. 2 až 8. Ne? No, tak to je úplně stejný. A tohle mám zadarmo, tak jako, sorry, ale. Brnění 6, brnění 6, brnění 7. A je to z toho nejlevnější. Hele, luk, ale štěstí. No, jako, hodí se mi štěstí, ale byl bych rád, kdyby to bylo na obratnost. Uvidíme, jestli nám nepadne něco lepšího. Brnění 6 to kupujem. Inteligence. No, jo. Takže tady inteligence. To nám už asi nic nezbylo. No tak jdeme do arény. Tam. Jo, to nechápu. Takže tyvo. Taková škoda. No, už jsem myslel, že v publikácích, když žádný nemá, no to je jedno. Takže jo, vezmeme si tohle. Jo, takže tady jsme dokončili první úkol.
vezmeme si toto roucho. Proč pořád jít do podzemí? Vysvětlete mi to. Tady mám to. Mám. Takže 201. Tady. Jo, dobrý. Takže tady už mám 7 houbiček. OK, takže třeba vybereme si další úkol. Tento úkol, nahou kněžnu, proč ne? Tady máme úkol. Máme tohle. Kouknu se do zbrojírny. Jednu houbičku protočíme, je nám to docela na nic. Brnění 4, brnění 6, brnění 6, brnění 7, 3 až 7, 2 až 8. Brnění 3, brnění 7, to nemám, takže to koupím. Ještě jednou, no tak nic. Počkat, proč říkám nic? Já jsem blbec. Brnění 6, brnění 7, brnění 3, brnění 6, brnění 3, brnění 5, brnění 7. Takže můžeme jít zase do hospody. Opasek. Máme opasek? Máme, ale nějaký kšunský. Takže tohle si veme. Tady máme. Jsme úroveň 2. Yesterday. Oh much better far away. Tady. Proč mám 16 houbič? Cože já dostali za druhý úkol. Jo, dobrý no. 4, 14, 4, 14. Dobré. No tak si dáme. Protoč to. Oh yeah, to je dobrá. Ale nemáme na ní. Takže na ní našetříme. Dáme si další úkol v hospodě. Inteligence 4, nic. Takže tento úkol si vybereme. Jo. Tady jsme taky, jo. To dali. A tady nějaká zbrojírna. Síla 4, jo, inteligence 4, to jsem si přece chtěl koupit. Že je to lepší, ale nemám na to prachy. Takže jdem si dát úkol. Rukavice inteligence 4, rukavice brnění 2, takže ty berem. Se nám hodí. Tady máme další úkol. Berem si opasek, kdo mi píše. Nepon. Ne, přečíst. Kouknem se, jak nás porazil. Pěkný sráp. No, dobré. Takže hospodu. Prsten, síla 2. Síla mi je docela na nic, jako abych se vám přiznal. Ale prsten nemám zase, až se vám přiznal. Tady ten mi dá inteligenci 3, takže na něj se našetřím. Tady se mi dodělal úkol. Ono, jak se mi takhle budou rychle zatím tady v těch malých levelech dodělávat rychle ty úkoly, tak tím se to trochu zdrží. Jo. Výdrž 4. Brnění 3, to beru. Tady počkáme. Takže
Arena. Jo, toho už jsem jednou porazil, do toho. Já mám po druhý. Jo, toho bych mohl dát. Yes. Jak jsme na tom síni slávy. 6377. Já mám za chvíli... no. Jo, dneska jsem si říkal, že s Viktorem bych se chtěl dostat do první 1000. A budu na to muset zamakat. A uvidím, jestli si to budu chtít splnit. Tak co? Rychle. 5, 4, 3, 2, 1, 0, dobré. No, dobrý. Jedna houbička. Jdem do hospody. Tady to vyberem. Jo, tady jsem udělal úkol, který jsem udělal. Jsem úroveň 2. Tady máme něco dobrého. Všechno špatné. Síla 2, výdrž 2, výdrž 2. 37, berem. Výdrž 2. Počkat. Já jsem zblblej z těch postav, že jsem průzkumníkovi koupil za houbičku inteligenci. Já jsem blbec. Jsem myslel, že je to tenhle ten, což je kouzelník. Jsem blbec. No, co s tím uděláme? No, to je jedno. Jak to přežiju? Hele. No. Jo, dá se prodat. No, tak ten si vemu. Tady. Jo. Tady je dobrý, že se můžou přeskakovat úkoly. Hospoda na zbroj 1. A hospoda. Tak to tady to. Tady jsme udělali úkol, kouknu se jak dlouho natáčím 17 minut. To za chvíli ukončíme. Takže, chtěli jsme si koupit tohle, což pořád nemůžeme, takže dáme souboj proti SFBovi. Ne! Jo, pojď, to dáš. Do prkna! To je taková škoda. No, takže dáme úkol, aby jsme si to mohli koupit. Co tohle? Jo. U Jonda ještě teď teprve dodělá úkol, tak dělej. To podzemí potřebujeme dát ještě u Jondy. Dělej. Natáčíme 18:29. Rychle. Jo, tak tu válku natočím a dám to taky na YouTube. Jo? To dáme na YouTube a plánujeme nějak zaútočit na podzemí. No asi, možná pak. Uvidíme, zeptám se. Když tak to natočím taky. No tak, 2, 1 a... Jo! No dělej. Překvapivě jsme ho dali. Co? Jak to? Jo, mám 40. Takže 275 a 200. Jo. Koupím. Hospoda. Záchod. Vyhodím do záchoda. Mám to pro průzkumníka. Věž ještě nemám, takže to můžu dát sem. Jdem do podzemí, jdeme na růžovýho růzokrálíčka, jdeme do něj,
nejspíš ho nedáme, což opravdu nedáme, což je škoda. Jdeme do arény, zkusíme porazit Fazoli, kterou možná nedáme, ale možná taky dáme, co jsme dali. Dáme si úkol v hospodě. Jo, v hospodě. Tady se kouknu, co jsme udělali za úkol. Modrá barva se mi víc líbí, takže ten si dám. Prodám tenhle. Jdeme do arény. Tam to vyhrajeme. Dáme si další úkol v hospodě. Další modrá na inteligenci, která mi jedna nic. Modrá hezká, to si koupíme. Pak tady jsme úroveň 3, jsme borci, co? Koupíme si tuto hulku, tuto prodáme. Jo, koukneme se do čaroobchodu. Štěstí, výdrž. Štěstí. A tady to máme. Takže jdeme do arény. Pokusíme se porazit Amari, kterou porazíme, teda kluka, no a ten no. Dáme si ten na úkol. Tohle vyhrajeme. Jdeme do arény. To taky vyhrajeme, jasný, jsme kingové. Jo, na kolik máme album? 65%. Tak ubohé. Tady ho mám na 66. Nevím. Tady jsem na něm zase tak nepracoval. A mohli bychom na něm zapracovat. Sice i když to vlastně už nefunguje. A to je jedno. A mohli bychom na tom zapracovat. Udělal si třeba jako album. No tak třeba v příštím díle. Ale teď se nám ukončil tady úkol. A dáme si tady další úkol. A to bude pro dnešek asi všechno. Takže díky, že jste se na tohle video koukli. A jsem rád, že jste ho dokoukali do konce. Pokud se vám líbilo, dejte like. Pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, ale prosím napište, proč se vám nelíbilo. Budu rád za každý odběr a zatím čau.